Jdeme do Německé ukázky. Nádherné show, nádherné show.
Tatra 138, Kas 32. Jinak prosím, drobné ztráty a nálezy. V rámci míry tanků byly nalezeny jedny brýle. Pokud někdo postaral brýle, jsou druhý zvednutí u míry tanků. Možná se zaznamenali, v rámci Muzea dopravy Strašicích proběhlo setkání bývalých plzeňských autobusů. Myslím, že to je další zajímavá tradice, která by se mohla podporovat, že bylo další setkání autobusů. Byť tohle specifické v rámci bývalých autobusů, které jezdili v rámci Plzně. Dovolte, abych připomněl, že ve 13 hodin 30 minut proběhne společné focení autobusů.